Ahoj, tady Jaroslav. A jsem u druhého dílu z Google Earth. A čekali jste, že budu točit že budu čekat do 100 lajků. Jenže ne, protože vedli dislajky. Ha, kašlu na to, zdraví všechny, tady Jaroslav a je tam u Dašuda. A v tomto videu zase je druhý díl v Google Earth. A dneska se podíváme. Takže minule jsme se podívali na Itálii. A dneska se podíváme do speciálního státu. Je to Francie. Takže dnes podíváme, takže rovnou se můžeme pustit a nebudeme tam jako kecávat. První je, spáváme jako na Paříž, což je jako velké město, spáváme jako první. A uvidíme, jestli mi zase někdo přeruší jak minule. Protože jsem zvědavý, kolik to laguje. Jsem zvědavý, kolik to bude přerušení a kolikrát to bude vzal na YouTube. Tak. Teď jsme v Paříži. Máme tady most, speciální domy a podobně. Ale to zase to nomrzlo. Jo, ty jo. Taký markotrap je hustý. Jedeme se podívat na Eiffelovku, což je jako symbolem Paříže. Tak. No, pokud se na to dívají Paříže, Pařížané, když takže otrocky, tak oni se budou myslet, že jako na těch místech nikdy v životě nebyli, ale jako, ale třeba jako ostatní lidi, teda co ty dívají, tak znáte to. Dobře, teď co to je za křižovatku, tak to tam dám ti panáčka. Hustý. Není to špatný, není to špatné město, spíš je to pěkný. Tak dál do dalšího, tak jdeme spát do dalšího města. Pokud chcete se podívat na Paříž jenom, tak hrozně se hlavně napište do komentů. Protože jsme tam spíš jenom prolítli a podobně, ale můžeme spojet po Paříži, jen po Paříži, ne po Francii. Ale to prostě napište do komentu a uvidíme. V minulém díle vedli spíš dislajky, ale to se ještě může srovnat, že jako. Tak já jsem to raději už točil tady, protože než bychom se dosáhli těch 100 lajků, tak by to bylo až do Vánoc, ale to bych úplně zapomenul na tuhle sérii. Protože, no, nevadí, tak jdem dál, se podívat do dalšího, je to Semu en Auxois, to znám to město, ale můžeme se tam podívat, no, ale to je větřidečko, jak tam asi, ne. Když ulic, já řeknu ty památky v Paříži, mám tam do popisku, takže to je v popisku, mám tam. Třeba kde jako leží Eiffelovka, nebo na jaké ulici, kde jsme se podívali podobně, takže tam se klidně koukněte. Pak vám tam, všechno se leží a podobně, kdybyste tam chtěli jet na dovolenou podobně. Tak jo, ale. Na konci videa zase vám dám možnost prohlídnout si Francii a s hudbou, to jako v Itálii. Akorát zase, my jsme se dívali na tam nějaké blbosti. Tak, to by bylo. No si říkáte, proč dneska točím, no,
neprohlídneme města, protože já jdu raději rychle, než mi to z někdo tipne podle mě. A bacha, už jsme ve třídečku, tak se zase chvilku zdržíme, abyste si prohlídli stolem, co město. Tak, dobrý, to bude nějaký lagy, podle mě. Tak to jsme se pohlídli okraj. Když se vám to bude líbit, samozřejmě like, ale jako ne, že bych už skončil, ale ještě se dáme dívat na další věc. Tak a poslední, no spíš předposlední, co vám tady budu kecávat, je město Toulon. To město neznám, ale má to, že je pěkné. Ale no. No, tady jsou jenom rodinný domky. A ultra velké hory. Hory, které mají přes 1 000 000 metrů a půl. Tady máte přístav. A podobně. Tak a poslední město se podíváme. Je LA Garde. Možná někteří to znáte. Mě to taky to město, to ná, ten název města mě někdo připomíná. LA Garde. Myslím, že. Jakého filmu. O, dobře. Tak jo, ale teď co tomu městu. No, kdyby bylo tak extra. No, moře, když budete někde ve středu, tak moře máte sakra daleko, ale to spíš bych šel do toho. Do Toulona. Sice málo pláže, ale. A furt lepší, než být daleko, že jo. Tak já už se dnešek rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, ohodnoťte video lajkem, tak já vám dám zase nějaké ukázky, ale jiné města, tak jsme se dívali minule. Nebo už nebo ty stejné, nebo zase tam jiné města. S hudbou to ženu hudu okacávat. Nám třeba, já nevím, uvidíme. No. Tak já dám nějakou hudbu a tak já už se pro dnešek rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like. A prosím vás, ale hlavně ať vedou like, protože jsou klíčem ke všemu, že jo. Když budou dislikey, tak s tou sérií končím. Protože lajky vždycky potěší. Této sérii bych chtěl dát tak zase pár dílů. Ale počítejte tak 50 a 60, to jako ne, ani tak. Tak asi tak maximálně tak 15, to bude bohatě stačit. Takže máte, já vám pak dám památky podle mě. V Paříži samozřejmě, ne, po celém Francii. Tak jo, loučím se, dej like, odběr, nebo komentář, pokud chcete něco napsat. Tak pěkný komentář a čau. Loučím se a ahoj.
Yeah. Get a feeling that I never, never, never had before.